Dobrý den, vážení přátelé. Mám velkou radost, že k dnešnímu rozhovoru přijala pozvání maminka 4 dětí, lékařka, paní doktorka Kateřina Hromková. Ahoj, Katko. Ahoj, ahoj, dobrý večer. My si tykáme, protože se s Katkou známe a protože se připravuje na práci na lince pomoci jako krizový intervent, takže já se na to moc těším a proto se taky tykáme. A chtěla jsem se zeptat, mohla by si přiblížit divákům, posluchačům vůbec studium medicíny, protože ne každý z nás studoval samozřejmě tuto fakultu a tuto vysokou školu, tak můžeš vůbec nám představit tu náročnost toho studia? Určitě, tak medicína je všeobecná lékařství, jak se ten obor jmenuje, tak se studuje, délka studia je 6 let. A první 3 roky jsou takové hodně teoretické a hodně takové ty drillovací. Pro mě třeba první ročník byl takový, pak jsem si říkala, je to o tom naučit se učit se a trávit tím ty hodiny času a tak jako mít trpělivost a nějak vlastně se naučit snášet i míru toho stresu, která je poměrně velká. A od čtvrtého do šestého ročníku je to takové praktičtější, jsou tam jednotlivé stáže po jednotlivých jako oborech, jednotlivá oddělení, kde se už studenti víc jakoby zapojují do té praktické části a jsou víc v kontaktu s pacientem, nahlížejí do chodu nemocnice a do ordinací lékařů. To studium je... nese sebou poměrně hodně toho stresu, nebo je to takové, každý se v tom nějak nachází, nějak se s tím pere. Do prvního ročníku já jsem studovala první lékařskou fakultu na Karlově náměstí a tam vlastně nabírají hodně studentů. Nabírají, nás bylo snad přes 500, možná až 600 studentů. Takže ten první, druhý ročník je hodně, hodně o sítu. Je to teda takové obrovské množství studentů, že i jakoby se tak člověk tam ztrácí v davu trošku. A spoustu těch studentů si ale i během toho prvního ročníku vlastně uvědomí, že to úplně není to ono, že to není jenom síto v tom, že by někdo neprocházel, ale i v tom, že si člověk trošku uvědomí jako tu tíhu i se tak rozhlídne po té fakultě a spousta lidí si to rozmyslí, rozhodne se pro jinou vysokou školu nebo nějakou jinou cestu zvolí. No a do toho druhého ročníku průměrně prochází tak polovina, takže tak zhruba těch 250. Statečný. No nebo těch, co to nějak se rozhodnou vydržet a projdou. Takže slyším velký stres. A pokud teda končíš státnicemi a potom následuje co teda, když chceš jakoby pokračovat, jako už se jít do praxe, co vlastně to všechno ještě dál obnáší? Dál do praxe to znamená přihlásit se do dalšího vlastně vzdělávání toho předatestačního, vybrat si, jakým směrem by se absolvent chtěl ubírat a zapsat se do toho dalšího studia předatestací, kdy nejdřív vlastně absolvuje čas před kmenovou zkouškou a potom si vybírá specializaci už jednotlivou, jakou chce. Takže ta délka je potom různá, ale v té už praxi po absolvování školy, tak to trvá ještě dalších 4, 5, 6 let podle toho, jaký obor si absolvent zvolí, až se stane atestovaným lékařem. Tak daleko jsem ještě nedošla. No a teď mi ještě teda řekni, když bych tohle to všechno sečetla, k jakému věku bychom se dostali? No tak... Dejme tomu k atestaci, abychom... Pokud bychom teda studovali úplně vzorně, tak jak je to psáno dáno a všechno šlo hladce, tak je to 6 let základního studia a potom plus 4, 5, tak kolem 10, 11 let až 12 let podle toho, co si zvolí absolvent. Takže bychom začínali kariéru, pokud bychom chtěli mít rodinu. Nějakých 2, 30 třeba, no. Chtěli mít dítě někdy ve 32. Ale to se u tebe nestalo. A
Jak to vlastně všechno takhle šlo dohromady, protože samozřejmě z linky pomoci tam často slyšíme příběhy. Já tady jenom bych ten jeden autentický, je mi 21 let, studuji na vysokoškole, neplánovaně jsem otěhotnila, přítel dítě nechce, mně nepřijde ani jedno řešení správné, ráda bych dala dítěti šanci. Na druhou stranu to pro mě znamená vzdát se studia, hodně jsem dřela proto, abych se na školu dostala. Stojím na velké křižovatce. Tak mě napadá, jak se to dá vlastně skloubit, ještě takto náročné v studium? Tak skloubit se to určitě dá. Hrozně záleží na tom, jak si člověk, jak se vlastně v té situaci i zorientuje. Jestli vlastně jako první přichází taková jako panika, co se to stalo a teď co jako bude, protože to studium často nejenom na té medicíně není jednoduché a stojí nás hodně úsilí jenom se tam dostat a potom najednou co s tím. Hrozně samozřejmě záleží na tom zázemí, jaké člověk má, jak tady teda slečna píše, že partner to dítě nechce, tak to je samozřejmě jako obrovský stres a rozumím tomu, jakoby napětí, které se v ní asi odehrává. Člověk na té vysoké škole naskočí do takového jakoby kolotoče těch požadavků, co všechno je potřeba splnit, kde všude člověk musí být, jak vůbec, kdy může si dovolit někde vynechat. A je to, jakoby, jakmile z toho člověk nějak vyklouzne, tak to může být hodně jakoby stresující. Já si jenom vzpomínám, že jsem ty první roky prostě jsem, nevím, onemocněla a byl to pro mě stres. Říkala jsem si, jak já nemůžu tam nepřijít, protože těch absencí povolených je hrozně málo a to naše studium bylo hodně takový prezenční, vlastně moc nešlo jakoby si nic jako dodělávat jenom po svým doma. Člověk tam musel být ten čas. Tak vlastně jakékoliv vyskočení z toho kolotoče byl stres, ale když se člověk v tom zorientuje, zajde na to studijní oddělení, které člověk si uvědomí, jak je důležitá ta paní, která tam za tou přepážkou sedí a má ten přehled o tom, jak, co se dá všechno udělat, jaké jsou ty možnosti. Tak přijít tam a zeptat se, vyložit ty karty, tak je určitě dobrý krok a dá se toho spoustu zvládnout, když člověk má ten úmysl, že to půjde. A v tvém případě, co znamená vyložit karty? Paní na studijním za přepážkou. Tak já jsem se s ní opravdu docela spřátelila, protože jsem tam trávila hodně času. Hodně jsem se jí svěřovala a ona mi teda byla velkou podporou potom. Já jsem vždycky vlastně toužila po velké rodině a to zároveň jsem toužila být nějak ve zdravotnictví, ale ve chvíli, kdy jsem se rozhodovala, jakou vysokou školu, jestli třeba směrem ošetřovatelství, sestry nebo jít na medicínu, tak jsem v tu chvíli ještě toho manžela neměla, ani toho přítele neměla, kluka neměla, tak jsem si říkala, tak není o čem mluvit, tak zatím to nevypadá na tu velkou rodinu. Bude stres na medicíně. Tak do toho půjdu a uvidíme, co to dá. No a těsně po tom rozhodnutí jsem potom se seznámila s manželem. A já jsem ty první 3 roky studovala úplně teda standardně a potom jsem mezi 3., 4. ročníkem jsme se brali. No a vlastně v 5. ročníku jsem potom, se mi narodil syn, na 5. ročník jsem si rozkládala, přerušovala, kombinace všech možností, co existují, aby se to potom dalo nějak ještě dotáhnout už potom s dítětem jedním druhým. Takže to už pak byly plánované děti, první, druhé? Oni byly plánované všechny. A tak samozřejmě, že jsme úplně přesně neviděli, jak ten plán dopadne, ale jsme za to moc rádi a vlastně určitě to byl taky to byl trošku jako stres potom, když člověk zjistil teda, že jako opravdu to těhotenství přišlo, tak se nějak tak vnitřně sklidnit a říct si, no co, tak půjdu se tam zeptat, co se s tím dá, jako jak se dá dál postupovat a těch možností naštěstí je dost. Jak se teda dá postupovat? Nebo spíš měla jsi někdy pocit, nebo už potom teda bylo druhé dítě, už nějakou hrozbu, že třeba to studium nedoděláš, nebo jsi věděla, že díky podpoře toho studijního oddělení vlastně, které si dostávala, to půjde? Tak já jsem se hlavně bála tak sama sobě vnitřně, že to nezvládnu prostě se naučit jednoduše a
Protože vlastně těch možností je opravdu dost. První takové, co člověka uklidní, když zjistí, že může zažádat o individuální studijní plán, že i přesto, že vlastně ta prezence je teda u nás jako velmi povinná a vyžaduje se opravdu od A do Z, takže je možnost toho rozkládání, je možnost i vlastně studium přerušit na nějakou dobu a potom ho vlastně zase pokračovat. A mně se třeba velmi ulevilo, když jsem zjistila, že to rozkládání těch ročníků, ten individuální studijní plán, pokud mám takovýhle jakoby důvod, jako je těhotenství, mateřství, takže není jakoby hrazen studentem, protože u nás vlastně běžný postup je takový, nebo funguje to tak, že já si můžu během těch 6 let jednou tu studium jakoby rozložit, ten ročník na 2 roky, ale pokud bych to potřebovala víckrát, tak už si to hradí student. Což znamená třeba u toho všeobecného lékařství asi 47 tisíc za semestr, což už by člověka skoro odradilo od toho, jako vytrvat. No. Takže to třeba jsem zjistila. Nebudu muset si to studium platit, i když budu rozkládat... Poslouchejte, studentky. I když budu rozkládat klidně každý ten ročník. Já jsem teda nakonec ročník rozložila a i jsem v rámci něj ještě přerušila, protože jsem mezi tím ještě porodila dcerku a vlastně do jejího půl roku jsem chtěla už být s dětmi doma. Takže jsem si to prostě přerušila, pak jsem naskočila zpátky a jde to. A vlastně i jsem zjistila na tom studijním oddělení, že i vlastně maximální délka studia, což je takový další limit, že studium má nějakou základní délku a potom pokud člověk potřebuje nějaké mimořádné, třeba právě i přerušování studia a podobně, tak vlastně může studovat délku dvojnásobnou, než je ten základní vlastně rozsah toho studia. Takže z 6 máme 12 let a během toho můžu si přerušit na 3 roky, vrátit se, jo, udělat si v tom nějaký svůj jakoby systém. A ještě vlastně u toho, při péči o dítě do 3 let tuším, tak vlastně tam ještě se mi prodlužuje, za každé dítě se mi prodlužuje ještě i ta maximální délka studia. Takže opravdu jakoby vlastně... Takže to šlo. Je to vstřícné, ten systém, když se člověk do toho vlastně nahlédne a má. A myslíš si, že by třeba byla cesta nějaké těhotenského stipendia nebo nějakého studií podpory manželů studentů, nebo i možnost odložení třeba zkoušek z důvodu těhotenských nevolností, protože je mi jasné, pokud máš poslední termín na zkoušku a jsi na začátku prvního trimestru a máš opravdu, někdo má opravdu dlouhodobě masivní nevolnosti, tak to prostě člověk sotva stojí na nohou, takže myslím, že by se dalo jako dál jako zlepšovat, podpořit vlastně, aby se mladé ženy, studentky nebály toho mít děti. Napadalo mě přesně takové jako argumenty nebo specifika toho, protože člověk se ocitne vlastně v situaci, kdy má nárok na rodičovskou dovolenou, ale nemá tu mateřskou, kterou vlastně ty pracující ženy už mají. A ono, jako je to poměrně hodně peněz, ta rodičovská je sice u nás jako velmi štědrá v naší zemi a i vlastně dlouhá, ale ta mateřská tam samozřejmě schází, takže stipendium by bylo moc, moc fajn a bylo by i podle mě takové jako motivující, protože stipendia fungují a je vlastně poměrně široký rozsah, jsou stipendia ubytovací, tak to je pro každého studenta, jsou stipendia prospěchová, tak to je jako taky hezké, ale vlastně jsou poměrně i, když jsem se na to koukala, vlastně vysoké, tam může být tak u nás asi 10 až 17 tisíc za rok za nějaký jako velmi dobrý známky. Tak jsou stipendia i nějaké jako sociální, když je hodně nízký příjem domácnosti pod 1,5 násobek toho minimální mzdy. A nebo je stipendium i nějaké jako účelné, když se člověk nějak aktivně zapojuje, v nějakých organizuje pro školu den otevřených dveří nebo podobně, píše do Wikiscript a tak dále. Aha. Tak tady určitě by byl prostor pro nějaké stipendium třeba právě, které by podporovalo maminky studující, protože myslím, že i finančně, když by se to dopočítalo, ty důsledky toho, že by si ta matka, ta žena vlastně zvládla vlastně při studiu už mít děti, už jakoby s nimi začít a vlastně měla by ten prostor pro kariéru potom, tak myslím, že i finančně by se to státu určitě spíš vyplatilo, kdyby podporoval ve studiu.
než potom vlastně řešit nějaké pozdější těhotenství a podobně. Tak ještě napadá, jak se naskakuje, protože přece jenom, když máme malé miminko, je to velmi náročné, jako když jsou dvě děti po sobě, jak se vlastně zpátky vždycky naskakovalo do té náročnosti, a ty jsi mi vlastně říkala, že třetí dítě nebo poslední státnice nebo zkoušky si dělala v 7. měsíci, když si čekala a třetí dítě, jak vlastně, když se nevyspíš a opravdu víčka ti padají a náročnost toho studia medicínských oborů, jak jsi to zvládla vlastně? Tak vždycky naskakování bylo těžší, vždycky si člověk musel zvyknout. Já jsem měla teda obrovské štěstí v tom rodinném zázemí, v té podpoře, protože za prvý teda manžel už pracoval, takže jsme neměli nějaký akutní problémy finanční. Za druhé mám úžasné babičky s obou stran a ještě kamarádky, které neměly děti, tak mě pomáhaly hlídat, takže jsem měla takové ideální zázemí pro to. Ale vždycky to nějak šlo. Vždycky to byl trošku stres se vrátit, protože člověku samozřejmě trošku ujížděl ten vlak. Moji spolužáci, s kterými jsem začínala, tak už dávno vyletěli z fakulty a už nastupovali svou kariéru. Já jsem byla takový slimák trošku ve studiu. Tak vždycky se člověk znovu seznamoval se s novými spolužáky v novém ročníku, stále stejném ročníku, kteří se obměňovali. Ale si poznala mnoho zajímavých lidí zase. Dalo se to. Vlastně paradoxně jsem si, říkala jsem si to mnohokrát, po tom, co jsem už děti měla, už jsem měla třeba syna nebo potom i dcerku, tak vlastně paradoxně se mi studovalo s nás po té stránce těch vědomostí a toho stresu. Protože nevím přesně, jak se to stalo, ale přece načerpala jenom spoustu znalostí praktických, že? Už jsem tak měla v sobě zkušenosti toho porodu a takový ty opravdu životní stresy a trošku jsem si tak říkala, tak státnice, no tak co je horší, tak porodila jsem dvě děti, tak a měla jsem takový trošku nadhled na to studium. Chodila jsem tam s menším stresem a i s trošku s takovými menšími obavami, že tak, no tak, když to nedopadne, no tak. Že vlastně, když se narodili ty zdravé děti, tak si člověk uvědomuje, že to je vlastně asi největší poklad. Přesně tak. Když všechno probíhá tak, jak má, což v dnešní době zase ze zkušeností z Linky víme, že to není úplně tak jako samozřejmé. Samozřejmě. Takže určitě. To je, ale vlastně ty se z toho moc hezky dotkla, že je důležitá ta podpora. Ty jsi tu podporu měla, takže vy jste možná v začátcích byli oba dva studující, nebo manžel už? Nebyli jsme vůbec, ne. Vlastně takže, manžel už takže manžel rovnou byl starší, takže rovnou studoval. Takže jsme měli podporu velkou. No, já jsem vlastně tak to první těhotenství se dalo poměrně ještě zvládnout během studia a potom už jsem potřebovala nějaké pauzy tom, nějak si to tak naplánovat. Akorát to tak vycházelo, že rozložený ročník se dal zvládnout, že člověk chvilku chodil, třeba 14 dní chodil, 14 dní byl doma a podobně. Dalo se to. To chce velké manažerské schopnosti. Organizačně je to dobrá škola takové, ale tak dneska je spoustu maminek, které s dětmi už chtějí pracovat, chtějí nějakou aktivitu dělat vlastně i vlastně jim to tak vnitřně třeba úplně vyhovuje mít nějakou kombinaci té péče o dítě a k tomu něco, aby nebyly třeba jenom s dětmi. Tak dá se to i s tím realizace, dá se to i s tím studiem, určitě. A mě tak napadá, co vlastně ty kolegyně, kolegové, spolustudenti, jak to vnímali, jako často slyšíme, pokud se na nás malinko obrací studentky, takže jí samozřejmě rodiče říkají, že si zkazí život, anebo vnímá zodpovědnost vůči rodičům, že investovali mnoho prostředků, aby ona studovala, a že teda stojí na té velké křižovatce. A jak to vnímali spolustudenti, jako že si zkazí život, když teda bude mít na ty, jo, protože si neskazím život, no zkazíš si život, zkazíš si všecko. Jak jsi to vnímala, nebo co si na to, byly takové ohlasy, nebo nebyly? Tak od spolužáků jsem tohle neslyšela, ty byly tak, tam si tak, neměli jsme úplně navázané tak osobní vztahy. To probíhalo rychle. Probíhalo to rychle, ale spíš podpůrné, tak každý má nějakou cestu a něco si zvolí, jak to chce, tak oni věděli, že to byl součástí naší, že jsem si to přála a že to tak chci, takže spíše podpůrné, pomáhali mi, když jsem potřebovala potom nějaký materiály si nazbírat, nějaká pomoc, abych měla z čeho se učit a podobně, tak mi pomáhali, byli zlatí.
Spíše bylo zajímavé sledovat ty vyučující, někteří jak na to reagují, protože potom v tom pátém ročníku, kde jsem vlastně to měla takové nejvíc nakouskované, tak tam už je to hodně o praxi, hodně o tom, že chodíme po těch nemocnicích, někde teda jsme součástí i nějakých, chodíme na sály například a což podobně. Což na některých odděleních nelze, že když jsi gravidní. Ano, což na některých odděleních nelze a oni teda i vycházeli velmi vstříc, když jsem říkala, že jsem těhotná, tak vlastně mi poměrně ulevovali z některých věcí, protože by se mi opravdu dělalo třeba trošku mdlo z některých zákroků a podobně. Ale bylo zajímavé, když člověk procházel tou nemocnicí různými odděleními, různé obory a teď člověk chodil s tím velkým břichem, já jsem měla takové gigantické břicho většinou. No to jsi štíhla, to je velmi štíhla. Pohled, tak někteří to komentovali, jako bylo zajímavé to sledovat. Zvlášť bylo patrné, že starší muži, lékaři, takový ty zkušenější už, kteří nás pak vyučovali, tak nám něco vysvětlovali moudře, tak ty měli takovou tendenci, jako proč si to děláte a jako, jak si myslíte, že budete jako tu kariéru dělat a že to jako do toho nepatří, do té medicíny. A zajímavé bylo, že starší ženy měly jako velmi, často velmi opačný přístup. Ty říkali, dobře děláte, kolegyně, na to nikdy nebudete mít pocit, že je dobrý čas jako v medicíně, na to mít rodinu a lepší dřív než později, potom možná nejako, měli už ten odstup, oni sami, možná že? Možná už měli ten odstup, možná měli nějaké osobní zkušenosti. A tak ty byly takové často velmi, velmi podpůrný a velmi vlastně tak to jako spíš kvitovali, že někdo takhle se do toho dá. A často právě upozorňovali taky na to, jak vlastně, jak pozdě se třeba oni sami nebo kolegyně dostávají k tomu dítě mít a odejít vlastně z té práce na nějakou rodičovskou a podobně. To je pravda, že když člověk dostuduje, že jo, tak žena tak nějakou tu kariéru profesní a tak dále, že jo, být hypoték a tak dále. To je opravdu, jsme někdy 35, 36 a z pohledu samozřejmě gynekologů už je to docela hodně pozdě teda. No, my jsme takhle, vzpomínám si na to velmi dobře, seděli úplně na začátku prvního ročníku v obří posluchárně anatomického ústavu a tam nám nějaký pan profesor, už nevím, který to byl, takovou úvodní přednášku a on nám tam říkal, jsme byli rozděleni do dvou polovin, takže 250 lidí v jedné posluchárně, z toho většina byla teda holek, teďka, které studují medicínu, než kluku. A on nám tam tak hezky vesele povídal, jak, nevím vlastně, proč to zrovna zmiňoval, ale říkal, mluvil o tom, jak vlastně ta fyziologie ženského těla a jak vlastně teda už teď jakoby nám začíná to tělo v těch 20, kdy jsme tam seděli v tom prváku, že už jakoby začínáme tak stárnout, takže že jako ten ideální čas pro tu rodinu už jako je teďka přesně a ty tam všechny ty medičky v tom prváku, které mají většinou jakoby velmi, velmi jinou představu o své brzké budoucnosti, tak to, že poslouchali, tak jsem si říkala, no, jaká bude naše budoucnost a naše rodiny. Takže vlastně, co by si třeba radila studentkám, které nemají tu podporu? Jo, že tady ta rodina, ta podpora je velmi důležitá. Vy jste měli zřejmě asi nějakou možnost i bydlení, takže jste nemuseli řešit hypotéku, nebo měli od rodičů, nebo jste měli zajištěné bydlení. Jak vlastně, co jako poradit těm, které tu podporu nemají? Co tě napadá k tomu? Kdy je to opravdu buď, anebo velmi intenzivní? Tak je určitě obrovsky důležité mít tu síť vztahu, mít někoho, kdo člověka podpoří, kdo člověka vyslechne a nějak dodá trošku sílu, odvahu. Dneska už existuje ten spolek vlastně studujících rodičů, tak to mi přijde jako výborný projekt. To bych tehdy určitě hodně ocenila, kdyby nějaký takový, kdyby člověk cítil, že v tom není sám, když taky jsem měla kolegyně, které nebyla jsem úplně jediná, koho bych znala, že má už děti během medicíny. Ale určitě je hrozně důležité mít nějakou tu síť svojí, aby se člověk úplně z toho
nesypal, nehroutil. Tak jsou tady takové organizace, jako třeba Hnutí pro život, na které se můžou kdykoliv obrátit pro pomoc a podporu. Dlouhodobou samozřejmě. Dlouhodobou. No. Je to těžké, pokud je ta žena, třeba žena studentka na to sama a zase je to o té podpoře. Ale i tak se to dá, záleží přesně za člověku nebo ženě se lépe rozhoduje, když má široké spektrum podpory a ty jsi úžasný důkaz toho, že teda podpora je důležitá, ale hlavně, že to jde, protože řešit jedno dítě a mít tři na studiích, nyní už čtyři, a to je prostě úžasný. Řekni mi, aby nebylo taky všechno takové zalité sluncem a ideální, bylo třeba něco, co by si udělala jinak, nebo jak, mělo to taky nějaká úskalí, samozřejmě předpokládám nějakou vyčerpanost, že jo? Nebo i nějaké osobní pochybnosti, dám to, nedám. Jo, jestli, aby jsme asi tady neříkali, všechno bylo skvělé, že jo? Život no, to je složitý. Nebylo to všechno skvělé a všechno jednoduché. Teď zpětně nevím, co bych dělala jinak. Přišlo mi, že to tak všechno nějak plynulo, jak mělo. Ale určitě takové chvíle pochybností a hlavně to vyčerpání, že se člověk opravdu špatně vyspal i na konci těhotenství, třeba už pak tak člověk byl unavený. Vlastně i začátky těhotenství zase byly takový, jako návaly té únavy a právě takový, jako ta nutnost v té škole být a přijít tam včas a ještě vnímat a ještě se někde v nějaké místnosti, kde není moc vzduchu, v plášti a podobně, tak byly chvíle, kdy už toho měl člověk určitě dost a pochybovala jsem, jestli to zvládneme. No, měla jsem velký štěstí, že to nějak tak plynulo a že jsem nenarazila na nějaké takové větší jako brzdy, které by mě odrážely od toho nějak postupovat dál. Tak to je krásné svědectví. A co plánuješ do budoucna? Jak plánuješ teď vlastně tříletý, teď nejmenší je tříletý, to je chlapeček. Co chystáš mimo to, že se budeš zapojovat teda do, připravuješ na práce linkaře? Chystám, ještě nějakou dobu chci zůstat s dětmi, nejmladšímu teda budou tři roky teď a pravděpodobně, protože si představuji, že nástup do práce po poměrně dlouhé pauze a abych jako řekla pravdu, tak mnoho těch věcí jsem zapomněla, hodně mi přijde, že jsem toho zapomněla, takže počítám i s tím, že než někam nastoupím, tak budu muset znova otvírat ty tlusté knížky a znovu to opakovat, ale vlastně se na to těším. Určitě budu nastupovat nějak pozvolna, začínat na nějaký poloviční úvazek si představuji a určitě mi bude trvat hodně dlouho, než se dostanu k nějaké atestaci. Nemám žádné předsevzetí to stihnout vlastně ani v té nastavené lhůtě, protože vlastně proběh toho předatestačního vzdělávání je také vlastně nutné mít plný úvazek, aby se počítal mi celý ten čas do toho vzdělávání. Takže já si to určitě budu zase nějak půlit, dělit, aby tím, čím se mi to prodlouží zase na několik let. Ale to je možná pracovat. I docela takový podnět k zamyšlení, že to přece nemusí být podmínka, ten plný úvazek. Mohl by to být poloviční, ale třeba v delším čase. Jo? Jen tak mě tak přemýšlím, aby skutečně si splnila to, co v té atestaci je potřeba. On je to právě poloviční úvazek, už se počítá do té předatestační vzdělávání, ale prodlužuje to ten celkový. Jo, takže je to reálné, je to možné, ale prodlužuje to do nevidím. Ano, člověk musí splnit vlastně jednotlivé obejce, jednotlivé kolečka se tam říká po těch a tam musí mít odpracováno, což je určitě v pořádku. A jakým směrem se ubíráš? Jakou specializaci? Já bych řekla pravdu, tak nemám ještě úplně rozhodnuto. Hodně často přemýšlím o tom, co bude nějak snadno kombinovatelné s tolika dětmi, protože i teď vidím, že
Samozřejmě ten chod domácnosti tím, že to nejmladší dítě půjde do školy, tak to nebude znamenat, že můžu úplně opustit domácnost a že to bude vyžadovat poměrně ještě dost energie ode mě. Ale vlastně během studia mě nejvíc bavila pediatrie, i teda tím, že jsem vlastně měla zkušenosti, což bylo úžasné, že jsem v něčem měla poměrně velký náskok oproti spolužákům. A baví mě komunikovat s dětma a starat se tak možná tím směrem, a úplně ještě rozhodnutá nejsem, uvidím, co se bude dát. No, lékařů na všech, myslím, na všech úrovních je potřeba, pediatrů, dětských psychiatrů, to je dneska jak šafránu. Ano, to mi taky přijde krásný obor, no, tak to uvidíme. To je náročné. No, tak mě napadá, třeba se teď na nás dívá nějaká studentka nebo nějaký studující pár, který se dostali do situace, kdy jsou tam na těhotenském testu ty dva proužky a teď stojí na té křižovatce a neví, co dál. Co by si jim poradila? Já vím, že se asi těžko, že nemáme tu situaci, ale v něčem jsou ty situace poměrně podobné. Co bys tak? Já bych chtěla povzbudit. Nebojte se a dejte čas tomu rozmyšlení, dejte čas tomu zjistit si, jaké jsou možnosti, zajít na to studijní oddělení a rozmyslet si dobře, jaké jsou možnosti toho, jak dál to skloubit. Pokud je vůle, tak to vždycky jde. A ještě co těm vystrašeným rodičům, kteří všechny své finanční prostředky vlastně investovali do toho, aby jich dcera mohla studovat a teď říkají, ale ty zkazíš život, nebudeš mít tu kariéru, že jo? Vlastně ty nesplníš ty naše představy, jsme se chtěli mít tu doktorku, že jo? Je něco, co, protože ty si rodiče asi tě podpořili, jakože vnímali dítě jako dar příchozí, i když možná třeba taky měli jinou představu o té budoucnosti. To by bylo zajímavé zeptat se jich, zeptat se maminky. Nebo cítila jsi někdy nějakou obavu ze strany maminky, že tvůj život bude úplně jiným směrem? Ne. Ta maminka byla velmi oporující. Maminka byla. Tak bylo to takové, že hodně se zapojovala do hlídání. Já jsem, když tomu prvnímu synkovi byly 2,5 měsíce, 3 měsíce, tak vlastně už mi nabídla, že bude hlídat, že můžu jít do školy, tak mě velmi podporovala a podporovala mě funkčně, tak abych tu školu mohla dokončit, aby to... Tak co zkázat těm rodičům vystrašeným? Co zkázat rodičům? Že to je vlastně jejich budoucí vnouče. Je to jejich budoucí vnouče. Jestli se ho chtějí dočkat, až někdy ve 40 dcery, možná sotva. No, já se asi těžko do takové situace vžiju, ale mně přijde, že to je obrovský dár, a když to dítě přichází a že ta kariéra opravdu je něco takového, co počká a jsou věci, které mají přednost pro mě, ale samozřejmě to. To je krásné. Já můžu jenom potvrdit, protože jsem mnohonásobná babička a prostě bápy. No bápy. Jo, když palačinky, puding, prostě bápy, to je úžasné. To je tak krásný. Já ji můžu rozmazlovat, že děti jsem musela vychovávat, ale vnoučata můžu rozmazlovat a jsem ráda, že taky dcery nedali přednost to jenom té profesní kariéře, ale že jsou také matky. Napadá mě, když by si se v té retrospektivě jako tak nějak, nebo mohla nějak bilancovat, rozhodla by si se stejně, jako, nebo udělala, jo, jak to vnímáš zpětně, to rozhodnutí, tak máš ještě malé děti, že jo, není ti 50, ale jenom tak jako, jak to vnímáš, teď už máš vystudováno, teď už vlastně se otevírá před tebou i ta profesní kariéra nějakým způsobem. Myslím, že bych neměnila. Myslím, že bych to udělala asi tak, jak to bylo. Vlastně mi přijde, že i to, že jsme poměrně
dlouhou dobu žili v takovémhle kombinovaném životním stylu s tou školou, tak to moje škola byla takové, jako bylo to téma celé rodiny. Netýkalo se to jenom mě zdaleka, nejenom ani manžela úžasného, ani dětí, ale i širší rodiny a vlastně i něčem to bylo hrozně pěkný. I se mi líbilo, že děti potom už, syn už byl potom, jak tříletý, jak oni to vnímali to, že maminka taky má z něčeho stres, že se na něco připravuje, uměli potom se mnou oslavovat, když se něco podařilo, uměli mě i povzbudit před nějakou zkouškou, nebo ráno, když jsem odcházela, tak za mnou utíkali se svačinou, že jsem si zapomněla svačinu, takové zážitky. Je to vlastně něčem moc hezký, když i ty děti vlastně tak vidí, jak to jak to náročnost, jak to maminka se, no, tak jsi taky velkým vzorem. Ale ještě mě taková kacířská otázka trošku napadá, co tvůj manžel má přece jenom náročné povolání, přijde domů a teď se na něj vrhne banda dětí, že jo? On se třeba ještě potřebuje, nevím, ale většinou tak, jak ti manželé, kteří mají to náročné povolání, přichází, ještě pracují často doma. Jak to dává? jestli chceš. No, nevím, co ona to řekne, ale... On je úžasný, on právě nemá vůbec žádný prostor mezi tím, co přijde domů a tím, že se na něj děti vrhnou. Oni vybíhají, když slyší klíče ve dveřích a hned se na něj vrhají. Má to těžké, je to obdivuhodný a zvládá to skvěle. Taky si to přál, tak to má. To ještě úplně napadá otázka, jestli bude vás ještě víc v budoucnu, jestli to je, to není ještě to uzavřená, výbuch. Není to uzavřená záležitost ještě. Já bych řekla pravdu, tak ten, kdo nejvíc by si přál, aby nás bylo ještě víc než 6 doma, tak jsou děti. Děti chodí a oni už i tak jako... Sedíme u stolu a maminko, přijde mi, že nám tady někdo ještě chybí. Fakt. Podobně. Tak to zajímavé, že jich jsou 4 a i tak ty starší, ta dcerka 8letá, tak ta občas i mi vysvětluje, jak mi bude pomáhat, jak přijde ze školy, bude uspávat, večer bude uspávat. Ona už ví, Mě to taky opravdu hodně překvapuje, tak uvidíme. A jak se cestuje třeba takhle velké rodině? Nebo co vstupenky na nějaké akce? Často se Hnutí pro život snaží trošku podpořit ty rodiny 3+, protože rodinné vstupné 2 děti, možná někde i 3, ale potom, když je vás víc, tak nějaké návštěvy kulturních akcí se vyšplhají do astronomických čísel. Jak cestuje rodina? Jak zvládáte nějakou kulturu třeba i s dětmi? Tak... Cestujeme autem velmi často, manžel pořídil autobus rovnou v podstatě, takže zbývá ještě ho zaplnit, ještě tam máme místo, tak to problém není, díky bohu to se podařilo. A ono, takhle v té větší rodině, my máme takovou zkušenost, že člověk zjistí, že toho není zas tak moc potřeba, nemusíme stihnout tolik kulturních zážitků, tolik nějakých zážitkových akcí pro děti, protože, abych řekla pravdu, tak zážitek je to i doma. A hodně jsme v přírodě, hodně jsme na chalupě a tak vlastně trávíme čas společně, když to jde. A děti mají poměrně, myslím, docela široký vyžití. Tak... Myslím, že tak zjišťujeme, že toho zase není potřeba, aby úplně viděli všechno, co jde v kině, nebo co je možné s nima chodit na nějaký zvláštní akce, tak nemusí být toho tolik zase. S tím asi naprosto souzním, protože vždycky říkala jsem svým dětem a říkám vnoučatům, že ty nejlepší věci na světě jsou stejně zadarmo, když jdeme do přírody, svítí sluníčko krásně, zpívají ptáci, oni kytičky, tak to, a jsme spolu, tak to prostě je to nejvíc, co můžete mít, nic nevyváží. Ještě tak napadá, takhle z toho svého pohledu, Katko, když vnímáš samozřejmě
jsou různé názorové proudy, když vnímáš tendenci, že nechci mít dítě, protože nechci působit světu uhlíkovou stopu. Jak se poslouchají mamince čtyř dětí informace o tom, že třeba počaté dítě je parazit a na některých diskuzních fórech někdy opravdu člověka až zaráží, co všechno jsou diskutující schopni, byť jsou teda sami naživu o počatých dětech komunikovat nebo vůbec vypouštět. Jak vnímáš tenhle ten takový ten, jako, já nevím, jestli feministický proud, já nevím, jestli to tak můžu nazvat, jo. Já se nepovažuji, nikam se, prostě jsem normální žena, nikam se neřadím, mám ráda děti, mám ráda vnoučata. Jak vnímáš tyhle ty proudy, prostě mít děti je špatně, to fůj. No, je to taková oblast názorová, které nějak nerozumím, no. Je mi to vzdálené a samozřejmě je to trošku bolavé, některé ty výroky, komentáře, když člověk vidí, co je na sociálních sítích a tak jsou i trošku takové zraňující. Samozřejmě každý má právo si svůj život organizovat, jak chce, jak uzná za vhodný. Přijde mi, že asi hodně často je to nějaký takový proud, nějaké vlivy vnější na člověka i na tu ženskou duši, která je taková v nějakém věku třeba hodně tvárná a hodně se dá snadno nějak ovlivnit, možná trošku zdeformovat, nevím. Myslím, že věřím, že hodně z těch lidí časem dojde k nějakému trošku proměnění těch názorů. Ale tak je to... Asi máš pravdu, protože taky jsme neměli asi názory teď, co určitě. Máme 17. Já si myslím, že jsem byla taky velmi progresivní. Myslím, že bych se asi držela za hlavu, kdybych co viděla v 17 letech jako teď, tak by věřku. Přesně tak to mám taky, ano. Takže je to poznání. A nevnímám to nějak osobně, tak je to takový, každý má nějaký svůj přesně cestu. Něčím si prochází a má nějakou potřebu věci ventilovat. A teď mi řekni, jak se těšíš na práci na Lince? Těším se moc. Mám z toho ještě trošku obavy. Je to velká výzva pro mě. Já jsem do toho šla s tím, že právě cítím, že komunikačně nejsem nějak zvlášť zatím vybavená a obdarovaná takovým tím darem naslouchání a doprovázení a vlastně o to víc mě to jsem nadšená z toho, jak ta Linka funguje, abych řekla pravdu. Jsem hrozně za to vděčná i pro sebe, pro svoje jakoby osobní nějaké zkušenosti a získávání trošku dovedností. I myslím do praxe potom jako lékařky, tak komunikace s pacientem je první a nejdůležitější. Co se od nás očekává, abychom měli ten správný cit pro věc a uměli s lidmi mluvit. Takže i jsem velmi vděčná za to, že se můžu takhle dál vzdělávat a posouvat se. A moc se těším na to, protože vidím, že to má obrovský smysl, co děláte. No, tak já si myslím, že posluchači a diváci sami posoudí, jestli nemáš komunikační schopnosti po dnešním rozhovoru. Myslím, že jsi velmi empatická, naslouchající a hrozně moc se těším na to, že budeš součástí našeho týmu, protože ty osobní zkušenosti jsou opravdu nepřenositelné a jsou jedině plus k tomu našemu poslání. A já bych chtěla strašně moc poděkovat za tenhle rozhovor a chtěla bych ti popřát tobě, celé rodině, vše dobré a těším se na posilu do týmu. Takže děkuju moc. Já taky moc děkuju. Moc děkuju za pozvání, za příležitost. A děkuju za to, že se jako Hnutí pro život dotýkáte i toho tématu studujících maminek, protože je to pro mě i osobní věc. Velmi osobní a jsem za to moc ráda, protože to je určitě důležitá oblast, kam taky se zaměřit a koho podpořit a povzbudit. To může věci jdou, když se chce. Děkuji.
Děkuju. Takže toto jsou poslední závěrečná slova z našeho rozhovoru s paní doktorkou Kateřinou Hromkovou. Naschledanou. Naschledanou.